Hru za starý zase zdržuje. Já už jsem si dávno kolo vytlačila, jo, pohodička neudýchaná. Ten dole. Slabé jako mouka. Tak kde seš? A cože u toho tak funíš? Problém je hlavně udržet. Jo, sklon jak prase. To musím opírat jako vohůl. Bude! No, to můžeš dát taťkovi, takovou hůl ještě nemá. Cyklohůl. Máme to. Máme to. Jo. Beyond the palace, semi-powered drones stream down the boulevard. Girls comb their hair in rearview mirrors and the boys try to look so hard. The amusement park rises bold and stark. Its kids are huddled on